tom se nebudeme, protože to byly... Já se bojím, jestli je tady někdo z ministerstva životního prostředí, že nám byla von der Mayerová, tak se jmenuje. Mayerová. Mohli jsme ji pozvat, vy to vyšli už byla, že? Teďka bych tomuhle říkám, to je krásný zakouzení. To jako... Já tomu říkám to, že já to kvůli ty stroje mají, že takhle mám ještě sloužit. Tuším, že to děláme z Liezů, v Jablonci, jo? Liezů, přesně. Jak se takhle když to děláme, že? Proto jsme se taky zvědělo, my jsme ještě divákům neřekli, že letos to bylo opravdu těžký se sem dostat, protože bylo udělali řízení. Byl tady Marek Řezucký. Marek Řezucký, vím, že ty tomu nerozuměli, pak nebyl ještě Jaroký soudní Salvador. Kuzinský trenér. To 80, přesně. Je to lady. Já jsem tady byl, viděl jsem to, jak jezdili ty bahnem a teď se podíváme na televizku A ten Mladý, jak tady je tím John Deerem, ten si to dokonce zažil, že? Ano. Teď se tam... Musel říct třeba ředitel Agroteku. Ano. Jo, ale to. Takže dívejte se, ano, tohle jste neviděli, tohle je takový brudr v akci. A měl jsem pravdu, já je to kvadratrek, vidíš to? Bude třeba podle mě. Kvadratrek. To je jedno. Prostě něco to je. Je to pásový traktor kloubový. Vypadá to úžasně. A je to mimo jiné zase zástupce našeho zemědělského družstva Zemědělný újezd. Ale jinak musíme zase poděkovat Autoklub Horní újezd. Ano. Za to jsme dostali vyhubováno, my si to budeme pamatovat na příští roky. Ano, takže Autoklub Horní újezd, děkujem všem, že... Vešel, je dobrý. Děkujem všem, že tady byli, že to pořádali. Jak se říká, o tom se nevidí každý den. To ne, no. To je fakt krásný. Máme tak, že si normálně zatlučem na kraji sloupek, to jede mladě. Přesně. A tomu se to nechtělo čistí. To je hodně. A my jsme měli radost, protože všichni jsou trošku malinko škodolitý. Takže my dva pojdeme v tom BVPčku. To bude strašný. Ano. A zahrajeme si na Petr. A udělej ostré kolo. Já doufám, že s náma ostře nepojedou tou budou, aby jsme tady nebyli zlitý. Jo, mě manželka říkala, zkus si doutřít zlitý. Zatleskáme hoďkám. Ale každopádně na kvalitě těch traktorů to vůbec neubíralo. Ba naopak, že je to kouzlo. Ano, perfektní akce to byla. Bylo takový hodně domácí. Hodně domácí. Zachovala. Pojďte jim zatleskat a ty ženský to projedou, až to vidí tu podporu. Zendo, může tam jet nebo ne? Pre, jo. Tak jo.
Co to říkali, je to učitelka. Ona ještě nahoře před cílem je tak první.